Chybělo opravdu málo a pětičlenná rodina z Mostu s handicapovaným synem by skončila bez střechy nad hlavou na ulici. Manželům Haufovým a jejich třem dětem v jejich těžké situaci s bydlením pomohlo město Most a rodina se v minulém týdnu mohla přestěhovat do nového bydliště v Dobnerově ulici. Je to tady pěkný, jo, sousedi jsou milí, vychází nám vstříc. Vlastně nás uvítali nás, že přijde si ke dveři normálně košičky s krémem, jo, což na to nejsme vůbec zvyklí. Příběh rodiny začal v roce 2010, kdy důvěřovali blízké osobě, která jim zprostředkovala bydlení. Bohužel se tato osoba dostala do insolvence, kterou porušila, a byt, ve kterém Haufovi žili, šel do elektronické dražby. Zoufale hledali finanční pomoc i náhradní bydlení, ale s nulovým výsledkem. Přitom jediné, na co si kdy půjčili, byl úvěr na byt, který jim nikdy patřit nebude. Já bych chtěla určitě obrovský poděkování vystřihnout odboru sociálních věcí. To jsou lidi na svém místě za mě a oni se postarali o to, že nabídli několik možností, jak by se dalo manželům Haufovým pomoci. To znamená, že využili i třeba právní služby našeho kontaktního centra pro bydlení a v tomto kontaktním centru měli možnost posoudit všechny dodané dokumenty, tak aby pro rodinu Haufů našli to nejlepší řešení a mohli vyřešit svoji svízelnou situaci s bydlením. Město jako takový se o nás postaralo, tady vlastně i hlavně jsme tady zjednali s paní, tak vlastně nám zajistili přes bytou Mosteckou tenhle ten skvělý byt, jo. Takže jsme za to fakt hodně vděční. Haufovi se v novém domově zabydlují. K útulnému prostředí pomohou i drobné dárečky, které jim přinesla náměstkyně primátora Markéta Stará. Věřím, že manželé Haufovi si zvyknou v novém bydlišti a věřím, že se jim tady bude líbit.